Čau ty lidi, zdravím vás z Vyškova na Moravě ze své kanceláře a máme 14 dní do Evil Sprague Showdown, které se koná v Praze. Budu zde soutěžit mezi profesionály a zároveň zde budu mít stánek oblečení se po 7 pro V, takže na tuto akci určitě dorazte, nesmíte zde chybět, protože to bude velká show. A jinak dnes si dáme trénink ramen a uvidíte, jak aktuálně vypadá moje forma, z jakou také formou nastoupím. Takže na tuhle soutěž se velmi těším a věřím, že vám ukážu nejvíc sebe. A jinak hlavně, čím se letošní příprava na podzim lišila oproti těm předchozím nebo jarní, tak bylo to to nastavení té mysli, ta psychika, dobře nastavená hlava. A uvidíte, že se to projeví na formě, ta forma bude mít úplně jiné grády a teď jdeme trénovat, takže jdeme na to. Thought I couldn't